Víte, je jen málo věcí okolo YouTube, co člověku přirostou k srdci. Krom youtuberů, videí, jsou to i akce. V mém případě jedna konkrétní akce, a to SunTube. Když se SunTube konalo poprvé, přišlo strašně málo lidí. A kdekdo by už další SunTube nepořádal. Ale láska k YouTube a k filmům se prostě nedá skrýt. A tak se konalo i druhé SunTube, které ukázalo, že tahle akce bude něco víc. A teďka tu máme již 10. SunTube. Velká jména jako Vaďák, Vidrail, Anna Schulz, Fajne nebo Natila. A kde nás uvidíte? Brno, Hradec Králové, Praha Řevnice, Most, Příbram, Děčín, Liberec, Jihlava, Olomouc, Šumperk, Třinec, Ostrov u Karlových Varů, Sokolov, Plzeň a Písek. Moc se na vás těšíme. Já konkrétně s filmem Ségra. OK, asi bych vám měl říct o mojí ségře pár věcí. Myslí si, že je velká umělkyně? Není. Říká o sobě, že je velká intelektuálka? Není. Možná si myslíte, že můj brácha Patrik je strašnej. Kalima! Ale moje ségra je dvakrát horší.